založením kytice u židovského památníku na Mladoboleslavském hradě si město Mladá Boleslav připomnělo Den památky obětí holokaustu. Na hradě bylo za druhé světové války internační středisko pro židovské obyvatelstvo Mladoboleslavska. Letos se vzhledem k vládním nařízením nekonalo tradiční veřejné čtení jmen. Květinu k pomníku položili zaměstnanci muzea Mladoboleslavska i zástupci vedení města. V dnešní době není možná nějaká větší akce společenského rázu, tak jak to bylo v loni, předloni, kdy se nás tady na čtení sešlo mnohem více, anebo kdy jsme i připravovali a sázeli jsme žluté krokusy. A takže jsme se domluvili s kolegou, náměstkem, s Danem Markem, abychom takhle uctili památku dnešního dne, Mezinárodního dne obětí holokaustu, takto v komorním duchu. Přestože se čtení jmen na nádvoří hradu letos nemohlo uskutečnit, proběhlo alespoň v online prostoru, a to na Facebooku Muzea Mladoboleslavska. My jsme letos netradičně připravili krátké video, kde běží všechna jména osob, které v letech 40 a 43 byly internovány tady na Boleslavském hradě. Jinak to video je doplněno dobovými fotografiemi z té doby, takže tam uvidíme nejenom místa, ale i tváře lidí, kteří tady pobývali. Jedním z posledních pamětníků holokaustu v Mladé Boleslavi je Otto Seidler. Takto na internaci na Mladoboleslavském hradě i na další útrapy vzpomínal v roce 2020. Tady na hradě jste bydeli kde, když jste tady museli být? Tady nahoře, na tím asi ty tři okra proti. Tady nebylo schodiště, to se chodilo tou chodbou. A odsud jste šli pěšky pak na nádraží a jezdili vás do Terezína? Ne, den před transportem nás dali do Masarykovy školy, do tělocvičny, tam jsme přeckali noc a ráno jsme šli na hlavní nádraží. A pak do Terezína? A pak do Terezína. Bohužel teda většina lidí neměla to štěstí, během 14 dní většina šla do Osvětimi a tam to už bylo likvidační. Den památky obětí holokaustu se ve světě připomíná každý rok 27. ledna. Tohoto dne v roce 1945 byl osvobozen vyhlazovací tábor Auschwitz-Birkenau v polské Osvětimi. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.